Přátelé, hezký dobrý večer u dnešního příběhu nebezpečných vztahů. Tak doufám, že opět jste příjemně naladěni, protože se budu snažit vám neskazit náladu, kterou doma máte, ale kdyby náhodou se to tak nějak zvrtlo, tak za to nemůžu až tak moc já, jako spíš příběh, který vám dnes přináší Petra, která ho napsala. Petro, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Taky dobrý večer. Posaďte se, prosím. Děkuju. Já začnu možná, Petro, trošku netradičně, ale co na to vaši rodiče, že jste v televizi? No, nebyli jste úplně moc nadšený, se přiznám, v začátku. Na to koukali tak jako zvláštně. Protože ten váš život je přece jenom poskládaný trošičku jinak, než je poskládaný život nás všech. A to teď říkám ne s nadsázkou, ale jako smrtelně vážně, protože my se ke stylu vašeho života dostaneme. A musím říct, že mě vlastně překvapilo to, že maminka téměř ročního chlapečka tak se rozhodne jít do televize, protože vlastně není všechno podle jejich představ. Já tak nějak doufám, že mi s tím pomůžete, protože já už jsem opravdu bezradná. Mm-hmm. Co v tom vztahu prostě nefunguje, nejsem si úplně jistá. No. Jasně. No, jsme tady od toho, aby jsme to rozebrali. Samozřejmě tady nebudete úplně sama. Bude tady jedna důležitá osoba, kterou jste si přála, aby vysvětlovala některé věci. Což můžu říct na začátek, že se podařilo. Takže ten dotyčný člověk tady určitě bude, ale jestli mi dovolíte, já se vrátím přece jenom do vašeho života, protože mě to ne, že malinko zajímá, mě to hodně zajímá, jak se v takové rodině vlastně funguje. Vy máte bratra. Ano, ano, mám bratra. A máte rodiče, kteří si vlastně vykouzlili hezký život pro sebe i pro vás jako pro děti. Tak taky zase pro to hodně udělali. Tatínek opravdu jako hodně pracoval, aby si splnil všechno, co, jako, co si přál. Když vezmu tatínka, je něco, co tatínek neumí nebo udělal špatně? Tatínek se hodně snaží a dělá všechno opravdu tak, jak by mělo být. Všechno správně. Máte v něm vzor? Jako v muže? Určitě, teď rozhodně ano. Takového ano. Muže tak jste vlastně hledala? Ano, to bych opravdu ráda. Jasně. To se vám podařilo, ale je tam to ale. Výčet tatínkových činností. Já, když jste psala ten mail, tak samozřejmě si vybavuju, že tam bylo takový to, jakože on je vlastně dobrý obchodník. On přeprodává auta ojetá, on přeprodává oblečení, který se vozí z Ameriky a to se prodává potom tady v kamenných obchodech. Co ještě všechno? Co ještě dělá? Ještě něco dělá jako takovýho? On toho dělá spoustu. Fakt, takže ten výčet a záběr určitě, je veliký. Určitě. A proto je schopný člověk. A na druhé straně mě překvapilo, že vaše maminka nepracuje. Tak ona se stará se o tu rodinu, o tu domácnost. Ale vy jste velcí už, jako vy už jste s bráchou dospělí, tak... Tak ona je to baví, v podstatě to je jako její hobby. Takže zahrada, domácnost a takový ty věci, všechno, to je její. Mě překvapilo, když jsem viděl na sociálních sítích vaše fotografie, tak maminka je pořád krásně upravená, ale já teď řeknu, nevím, jestli to diváci tak nějak jako pochopí, a kdyby to bylo vhodné, já bych nejraději ukázal ty fotky, ale to prostě nejde, když tady maminka není. Ona, i když pracuje na zahradě, i když vlastně to vypadá jako, že třeba pleje nebo podobně, ona pořád má na sobě lodičky, tak ona pořád má šaty. Tak by to mělo tak být. Mě pořád upravená, pořád by to mělo slušet. Při každé činnosti. Já si neumím představit, že bych plel na zahradě a měl na sobě oblek. Třeba to je... Já vím, že si můžu podložit, existuje na to spousta věcí, podložit kolena tak, abych se neumazal, navléknu si rukavice, ale stejně mě to připadne zvláštní. Já jsem si napřed myslel, že ty fotografie jsou stylizované, že to něco značí. To maminka určitě nedělá. Ne, a oni právě nebyli stylizované, oni byli normální, nebo mě zarazila jedna věc a to bych chtěl malinko vysvětlit. Jestli jsem to dobře počítal, vy máte doma tři bazény? Tři bazény, ano, máme, no. A vám nestačí jeden? Tak je to příjemný takhle po ránu třeba vystřídat bazény. Aha. Tak máme tam ten prostor na to, tak proč ne? Prostor máte, tak máte tam i
golfové hřiště, máte tam i tenisový kurt, takže máte na tom pozemku vlastně úplně všechno. No, je to zvláštní. Je to pro mě třeba zvláštní. Na druhé straně neberte to tak, že bych vám záviděl. Já vlastně ani nevím, jestli bych si to přál, jestli bych to uměl užít a jestli bych ty věci nějakým způsobem ocenil. Nevím. Asi by mi stačil jeden bazén, třeba řeknu konkrétně. Tak já jsem, že proč ne? Nebo to ani potom pro děti, je to třeba úplně ideální vyžití. Takže pro vašeho syna je to vlastně jako fajn? Mm-hmm, no tak určitě. Je to chlapeček, který ještě nemá ani rok a myslíte si, že ocení to, že je to. Tak v budoucnosti určitě ano. Mm-hmm. Maminka se bude koupat v jednom bazénu a syn v druhém. Tak co, tak to můžeme udělat. No dobře, tak já vlastně nebudu trápit. Já jenom říkám, že mně to připadá poněkud zvláštní. Ale víte co, každý má jinou představu, každý to má prostě v životě nastavené jinak, když ty možnosti máte, je to OK. Ale od toho se odvíjí a k tomu se chci vlastně dostat ten váš příběh, protože jak se vlastně Petra zamilovávala dřív? Jako měla jste někdy nějakýho kluka? Nebo jak je vlastně vůbec složitý přivést do rodiny partnera? Protože logicky tatínek, když hodně pracuje, maminka, když se o sebe a o svoji rodinu pečlivě stará, tak asi nechtějí jen tak někoho pro vás. Tak mají možná nějakou vizi, ale v podstatě vždycky měli názor, s kým jsem to úplně souhlasila. Když se jim někdo nelíbil, tak měli k tomu pár důvody. Abyste to pochopila? Určitě, rozhodně. Oni pro mě myslí to nejlepší, je pro mě to nejlepší. Pro mě a pro mýho syna vlastně. Teďka už pro syna, jasně. Ano. Dostaneme se k tomu, že samozřejmě partner existuje, takže to je ta podstata toho povídání. Ale spíš mě zajímají takové ty mladistvé lásky, protože určitě se vám líbil kluk, ten kluk přišel k vám, ano, viděl váš dům, otevřel pusu, promiňte, že vám do toho skáču, otevřel pusu, řekl si já, wow. Tak a teď by mě zajímalo, jestli se to tak nějak jako dělí, ta kategorie, že musel být z bohaté rodiny, musel mít nějakou perspektivu, jestli to mohl být vůbec student nebo něco. Tak já jsem měla v podstatě jenom dvě známosti na mladší let a v podstatě to vždycky byly studenti. Mm-hmm. A tatínek k tomu úplně nepřihlížel jako perspektivně. Jasně. S tím souhlasím. A teďka s odstupem času, když ty své bývalé lásky pozorujete, jste ráda, že je nemáte? Že tatínek měl pravdu? Teď momentálně, jakým se vztahu, tak možná úplně nejsem jistá. Platí takové to pravidlo, že člověk někdy přebírá až přebere? Doufám, že to není moje záležitost. Ale jistá si je nejistá. Jinak byste teď, tady nebyla. Teď jsem pak na pochybách. Když vezmu vašeho bratra, vy jste dívka, žena, maminka, váš bratr je mladý muž. Jak on vnímá vaši rodinu? Vnímá to úplně stejně? I jemu mluvili do života rodiče? Tak on to má nastavený podobně. On věří tomu, že prostě naši to myslí s náma fakt opravdu dobře a chtějí pro nás to nejlepší. Mm-hmm. Takže určitě asi s tím trochu bojoval, ale myslím si, že už se usadil. Jasně, a má vlastně přítelkyni, takže vlastně a rodiče schvalujou, takže jasně. Snad v pořádku. Vy jste zatím všichni v domě rodičů. Mm-hmm. Takhle to je, on ten dům zase na druhé straně, kdyby ho diváci mohli vidět, ale říkám, třeba si vás najdou a na sociálních sítích uvidí. On ten dům je tak veliký, že vlastně se tam stejně musíte hledat, jako mezi náma. Takže, my tam místa máme dost. Tak. A mě třeba zaujalo to, co jste popisovala, že se snažíte mít společné večeře jako rodina, takže se všichni tak nějak scházíte, což je hrozně hezký. Mně se to líbí, když rodina si na sebe najde čas a myslím si, že i ta doba, která je za námi, tak tomu tak nějak nahrála, že si jsou lidé blíž. Co je ale druhý fakt, tak v mnoha rodinách to prostě není možné, protože všichni jsou v práci, dělají na, nevím, plné obrátky, když to řeknu takhle na 110%. Tak já si myslím, že by si vždycky měla najít čas na to, strávit spolu ten čas a to večeře je fakt to minimální, co prostě můžou udělat. A nebo aspoň snídaně, já říkám. Ale tak je ten čas strávený společně. Jasně, jasně. Je to stav ideál. Řekněte mi něco o vašem synkovi. Jaký vlastně je váš malý? No, úplně štěstíčko, zlatíčko, to nejlepší, co se mi v životě stalo.
vlastně teď prostě... Jste smutná. Já nevím, co s tím vztahem momentálně. A teď už myslíte na Lubora, Lubomíra, ať to řeknu. Tak když jsem u synka, tak prostě se tomu nevyhnu. Teď mi řekněte, a to už se dostávám k tomu pocitu, kdy jsem říkal takovýto přísloví, člověk vybírá, až přebere. Jak jste se seznámila vlastně s Lubomírem? Jak vám učarovali, jak vám ho rodiče vlastně schválili? Jak to všechno probíhalo? No Lubomír byl z začátku ideální. Vlastně jsme se vídali, tak všechno bylo hezký, všechno bylo fajn. Já jsem pro ně byla na prvním místě, trávili jsme spolu hezký časy. Zahrnoval prostě... vás láskou? Ano, láskou. Dárky, penězi? Taky? Mhm. Ano. On se staral. Na začátku to bylo prostě stav ideální. Takže když první to... možná tak první chvilka, první půl rok, možná ten rok. Mhm. No a pak se narodil malý chlapeček a vlastně je to jinak. Přesně tak, no. Změnilo se to. A Lubomír se vůbec nestará, nezajímá, nikam nás nebere, nic Jiříkovi nekupuje. Ani malému? Vůbec. Něco se změnilo, něco se stalo a já vůbec nevím, co. A snažíte se komunikovat? Jestli to teda dobře chápu, tak Lubomír s vámi nebydlí. Bydlíme u rodičů. A není to tedy tak, jako že třeba Lubomír, a to se jenom ptám, nechce přistoupit na tu vaši životní cestu, že třeba rodiče chtěli, aby se nastěhoval do toho vašeho domu, aby ho měli tak říkajíc pod střechou, pod kontrolou? A... To jsem Lubomírovi několikrát naznačila a on prostě s tomu vždycky to zahrál do kouta. Mm-hmm. Nikdy se mu do toho nechtělo. Já vlastně ani nevím důvod. Mm-hmm. Takže komunikace na bodu nula. Ohledně tohle určitě. Já když vezmu, jestli si to dobře pamatuju, jak jste to popisovala, tak vlastně vaše seznámení bylo takový zvláštní, jako vy jste tak nějaký jako viděla hezkého muže, nebo hezkého muže, prostě viděla jste muže, budu říkat zatím, který jel v drahém autě, ptal se vás na cestu, tuším, tak nějak to bylo. A vy jste mu poradila a tak nějak jste se na sebe usmáli a slovo dalo slovo. On měl krásný úsměv a byl hrozně příjemný. Padli jsme se tak nějak do oka. Pak mě pozval na kávu, tak jsem kývla a už to bylo. No a teď se dostanu k těm rodičům. A když jste najednou říkala, maminko, tatínku, protože asi to tak u vás je. Asi jsem zamilovaná, protože jsem poznala Lubomíra. Lubomír je takový, makový. A teď by mě zajímalo, co jste jim vlastně řekla. Jaký je Lubomír? Co vlastně Lubomír všechno dělá? Kdo Lubomír vlastně je? Protože počítám s tím, že když měl nebo má drahé auto, tak asi to nebude jen tak někdo. Tak Lubomír je fantastický člověk. On má firmu. A opravdu se hodně snažil. Mm-hmm. Začátky byly opravdu úžasný. Mm-hmm. Chodili jsme na večeře, trávili jsme spolu čas. Jasně. Bylo to prostě super, ale jenom začátku. No. Když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají. Promiňte, já jsem to musel ze sebe tak nějak, jako, nějak dostat. Milujete ho? Ano. Říkal vám někdy milovala jsem ho. V minulosti já teď vůbec nevím, na čem jsem. On vám řekl, že vás miluje? On mi řekl, že mě miluje. Jak přijal zprávu, že jste těhotná, že se vám narodí miminko? Měl radost, ale tak nějak jsem v něm něco viděla. Něco, co prostě mu nebylo extra příjemné. Já nejsem si jistá, že jsem byla paranoidní, ale jeho pocit byl takový smíšený. Jako vypadal nejdřív nadšeně, ale... Viděla jsem v něm takovou jako starost nebo něco prostě. Takže čím více blížil porod, tím to bylo horší pro mě. Já bych řekla, že jo, já jsem myslela, jestli jak on to vnímá. Mě samozřejmě vždycky překvapuje to, že, a to zase jenom říkám, já chápu, že máte zavedený styl života. Já vím, že váš domov je pro vás prostě to nejvíc, co může být. Stejně to má bratr. Já vím, že kamarádi chodili vždycky k vám, kamarádky chodili k vám.
ty vaše školní lásky chodily k vám? Jako vždycky to bylo tak, že centrum toho dění bylo u vás. Já bych taky měl asi vysvětlit, že to není jenom tak, že vy máte svůj pokojíček, ale vy máte v tom domě celý svůj byt, když to tak vezmu, takové křídlo. To stejný má bratr a vlastně, když si řeknete, přijde ke mně muž a strávíme spolu víkend, tak vlastně nikoho nemusíte potkat a jste u vás doma. To jsou ty věci, které jsou. Já si jenom říkám, jestli pro chlapa, který má svoje firmy nebo svoji firmu, je majetný, má svoje zázemí, jestli vlastně toto není taková jako překážka. Tak já si myslím, že by měl respektovat, že mám prostě rodinu milující a měl by se snažit s ním najít nějaký hezký vztah. Já vím, ale potom má zase na druhé straně i ten partner nějaké svoje záznamy, svoje příbuzné, svoje kamarády, přátelé. A víte, že když jsem s váma komunikoval, tak vy jste říkala, že vlastně jeho přátelé vůbec neznáte. To je taky pravda. Ale vy jste o to nestála. Vy jste chtěla trávit čas s ním a vždycky jste mu řekla přijď k nám, nebo ke mně, teda vy říkáte. Když on vás někam chtěl pozvat, tak to vždycky muselo být, promiňte mi, do Nobel restaurace. Tak záleží kam taky, určitě. Tak já nechci chodit někam, kde to prostě nebude příjemný pro mě a to by nestalo za nic. Prostě máte zvyklý nějaký svůj standard. Mám zvyklosti. Rozumím tomu. No dobře, tak když jsme rozebrali Lubomíra tady z této části, tak pochopil jsem dobře, že teda vlastně Lubomír zapůsobil dobře i na vaše rodiče. Rodiče ho schválili, kvitovali i to, že jste otěhotněla, máte malýho synka a všechno vlastně nějakým způsobem funguje až na partnera, který teď teda vlastně nefunguje. Ano. Není. Přesně tak. Vy jste napsala takovou jednu věc, která mě překvapila, že teda na syna platí. Je to jenom asi teda dohoda, kolik peněz posílá, není to nikde vyměřeno žádným soudem. A jedna věc, která mě malinko tak nějak jako, že nechci říct, trápí, vy jste vůbec nemluvila o svatbě, jako vy jste se nechtěla vdávat, protože vdaná nejste. Já jsem svatbu nadhodila, ale Lubomír se tomu nějak moc nevyjádřil, tak jsem to nechtěla tlačit, ale já bych samozřejmě svatbu chtěla. Určitě bych chtěla mít svatební šaty, chtěla bych, aby rodiče byli přítomní, aby jsme se všichni užili. A Lubomír se tomu nějak neměl, takže o ruku mě nepožádal. A pak už jste o tom teda nikdy nemluvila, abyste, jak vy říkáte, abyste ho netlačila prostě do těch. Já jsem nechtěla jsem to k tomu nutit, no tohle by měla být asi jako jeho iniciativa a ne moje. A když se Lubomír přestal ozývat, tak nepřipadalo vám to divné? Není to takové, jako že člověk začne přemýšlet, slídit, hledá třeba v práci, podobně jako... Bylo to trochu zvláštní, hlavně kvůli Jozívkovi. Prostě proto jsem tady, no. Chci přijít na to, co se vlastně děje. Já se ještě zeptám na jednu věc, která... Nechci říct, že může být příčinou něčeho špatného, ale přiznejme si, že některé věci v životě se točí kolem vás. A je to tak, že rodiče vás nějakým způsobem vychovali, vy jste na něco zvyklá, ty věci prostě se tak dějí. A já mám takový pocit, byť jste hezká, jemná, taková jako citlivá, tak přece jenom si umíte říct razantně, že některé věci budou po vašem. Tak někdy pokud je něco, co bych si přála, tak si myslím, že by neměl být problém pro někoho, kdo mě má rád, aby mi vyhověl. Váš partner se jmenuje Lubomír a váš tatínek se jmenuje Josef a váš syn se jmenuje Josífek. To znamená, že se jmenuje po tatínkovi, po dědečkovi. Ano, přesně tak. Souhlasil s tím váš partner? Souhlasil, on do toho moc nezasahoval. To jsem chtěl slyšet, dobře. Nic, jsou to drobnosti, ale drobnosti dělají většinou velké věci. To jsem se naučil už jako malej kluk, a když mi to vysvětlovali mý příbuzní babička s dědou, že vlastně když se staví nějaká stavebnice, ta kostička ke kostičce a teprve z toho se stvoří něco, nějaké dílo nebo obrázek a podobně. A já si myslím, že i z toho se může utvořit potom nějaký velký příběh.
Já se vrátím teď na samý začátek, kdy jste prosila v tom prvním e-mailu, aby jsme se pokusili narovnat ty vaše vztahy a jste prosila, aby jsme za každou cenu zkusili přesvědčit Lubomíra, aby sem do studia přišel a aby se otevřel, aby prostě řekl ty věci tak, jak jsou, co k vám cítí, jestli s vámi plánuje budoucnost, jestli se nezalekl vašeho mateřství, jestli se necítil být na to, být tátou, už nevím. Lubomíra jsme skontaktovali a nejdříve hodně váhal, potom řekl takovou zvláštní větu, jednou přijít musím. A já nevím, co se pod tím vším schovává. Ale mám několik otázek, jak na vás, tak na něj. Asi vy budete překvapená víc než on a myslím si, že na začátek, ale on mi nebude chtít odpovědět. Takže budeme dva, vy a já, kdo na něj bude trošku tlačit. No, dobře. Lubomír je tady. Lubomíre, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj, Peťo. Já vás klidně posuňte se v té sedačce, ať jste tak nějak blíž trošku. Jo. Ať vás nemám tak daleko. Já chci vidět vaše emoce, vaši tvář. Vy jste se vlastně poměrně dlouho neviděli. No, teď se vídáme míň a míň, dalo by se říct, no. Peníze posíláte, je to všechno fajn. Vy jste přestal mít Petru rád? To určitě ne, já Peťu miluju od samého začátku. Od té chvíle, co jste ji viděl? Přesně tak. Z auta svého, teda z okna svého auta, tak ať to řeknu. Ani ne, z okna vlastně, ono, tam okno nebylo, mám kabriolet, ale byla to víceméně láska, za mě láska na první pohled určitě. Ne. Kabriolet. To se tak potkají dva bohatí. Petra není úplně usměvavá, Petra je spíš smutná, samozřejmě to je ten důvod, proč jste tady. Já jsem řekl teďka tu jednu větu, kterou vy jste řekl, jednou přijít musím, ale já ji zatím odložím a zatím ji nepokládám jako důležitou. Chlap jako vy, podnikatel, člověk, který má firmy, můžu jenom vědět, v čem podnikáte? Já spravuju 4 kinosály v Praze, víceméně jaká firma. Nejsem úplně vlastník, ale víceméně spravuju veškerý provoz. A... Ale vy jste takový jako producent, vy trošku nalíváte peníze do filmu a staráte se o takový ty věci v oblasti kultury a tak. Ono to s tím vlastně už se souvisí a člověk, když se potom pohybuje v nějaký branži, v nějakém oboru, tak jsou potom takový různý odnoše, kterým se může člověk dál věnovat, takže i tady toho jsem já využil. No. Jasně. Takže koncerty, divadla, všechny tady ty věci. Přesně tak. Dobře. A to jste vlastně nějakým způsobem komunikoval s Petrou, takže jste ji vlastně učaroval, musím říct. To je první otázka, která mě zajímá jako hlouběji, ne, že by mě ty předešlé nezajímaly, ale, nebo ty vaše odpovědi, ale jaké to pro vás bylo, když jste najednou byl u Petry doma? No, nechci říct, že to byl úplně šok, ale u nich doma vlastně, no doma ten, to není pořádně dům, to je skoro palác, jo, a na základě toho ta rodina takhle funguje. No, já si myslím, že i Peti rodiče, že jsou skvělí, i když na to člověk taky může mít svůj názor, ale hodně se to odvíjí od toho, že žijou v jiných, úplně v jiných vrstvách. No. Jsou pro ně asi každodenní věci úplně jiný, než každodenní věci běžného člověka. Rozumím tomu. Zkrátka, v tom paláci se necítíte? Úplně asi ne. No. Takže veškeré návštěvy u Petry doma, to je ta část toho domu, toho křídla teda, tak... Bylo to tak, že jsem se, jako kdybych musel neustále hlídat. Jestli člověk něco nedělá špatně, neříká špatně, tam má všechno jasný pravidla. Jo. Na druhou stranu musím říct, že jako rodina fungují, jsou opravdu stmelení, že fungují skvěle, ale jak říkám, já jsem se musel neustále vnitřně hlídat, jestli prostě splňuju nějaký ty všechny... Standardy, které oni tam mají nastavený. Jasně. Nicméně...
je vidět, že všechno fungovalo tak, jak má, že přece jenom jste měli i svoje soukromí. Byl čas na to, abyste splodili syna, takže všechno tady toto v tom domě vlastně je tak nějak zakotveno, zakořeněno, funguje to tak, jak má. Lubomíre, já jsem předtím, než jste přišel, tak Petře říkal, že budeme v určité fázi tady ve studiu 2, kteří budeme čekat na vaši odpověď. A já se musím omluvit za sebe a svoje kolegy, že budu pokládat otázky, které asi ze začátku budou působit zvláštně, ale jestliže znáte náš pořad, aspoň trošku, a já si myslím, že každý, kdo sem jde, tak se na něho alespoň jednou podívá, aby věděl, do čeho jde, tak já si moc neberu servítky a když pokládám otázku, tak na ně chci jasnou odpověď. Souhlasíte s tím? Souhlasím. A nedělám to kvůli sobě. Dělám to kvůli Petře. A dělám to kvůli vašemu synovi. Já začnu trošku netradičně. Tak, jak jsem už nastolil, tak vy jste podnikatel, vy jste člověk zběhlý v showbiznise, staráte se o kina a tak dál, takže máte takový velký přehled. Vy nemáte vůbec sociální sítě, což teda na druhé straně není nic výjimečného, protože spousta lidí na ně nemá čas, když podniká. Zase na druhé straně si říkám, děláte spousty akcí, říká se tomu event a ty se prezentují a já jsem nic takového nenašel a musím se přiznat, já víc jak 30 let dělám v showbiznise a já vás neznám. Já jsem o vás nikdy neslyšel. Tak člověk nemusí být vždycky úplně v popředí, jeho jméno nemusí vždycky všude figurovat v sociální sítě, abych vám na to odpověděl konkrétně. Já jsem tak trošku obecně kritik sociálních sítí, mně přijde veškerá komunikace velice neosobní přesto a samozřejmě v rámci reklamy to může mít dobrý dopad na skoro na jakékoliv podnikání, ale eventy se dá dělat i v rámci skupin na sociálních sítích, kde vlastně nemusí přímo figurovat mé jméno, takže možná proto jste... Takže jste takový inkognito mecenáš. Víceméně. Vy někam nalijete peníze, ale vlastně... Od samého začátku jsem nechtěl být ve světle reflektorů, když to řeknu takhle, ačkoliv teď tady sedím. Já tomu taky říkám ve světle finančního úřadu někdy, tak, ale to už je jedno, to už je váš problém, vaše věc a neberte to jako invektivu, je to prostě otázka, která je. Pak mě ale zajímá jedna věc. Kdo všechno vám říká Lubomíre, kromě Petry? No, pátrám v paměti. Asi nikoho nenajdete. Nevím, ale vyloženě Lubomíre mi asi nikdo už dlouho neřekl. Takže je vám blížší, když vám řeknu Bumo? Vy znáte Bumu, respektive moji přezdívku? Znám vaši přezdívku. To je mezi přáteli, mezi kamarády, se kterými si chodím sednout občas. Kam? No, na kraji města je takový menší podnik, taková někdo by mohl říct třeba putika. Putika tak. U kolečka? Ano. A nebo se jí taky říká putika u Bumy? Je to možné, že se tomu tak říká. Chodím tam celkem často. Tak... Každý den? Každý den. A jak se vám tam točí pivo? No, točí se dobře, tak občas člověk tam se snaží vypomoct, když potřebujou. A... Člověk vaší profese, vašeho kalibru, vašich možností, chodí každý den do hospody u Bumy, nebo chce tady u kolečka točit pivo, pomáhat? Nechceš mi něco říct? No, tak asi už... Chápu, co jste myslel tou větou na začátku, kterou já jsem zmínil a asi už teda přišel čas. Jednou přijít musím. Tam mělo být s pravdou, že jo? K čemu se dostáváme? Nejsem si jistá, to chápu správně. Pečulko, trápí mě to prakticky skoro od samého začátku, ale... Od té chvíle, co jste jel v tom vypůjčeném kabrioletu? Spíš následně potom, když jsem začal cítit následky toho, co jsem udělal s tím půjčeným kabrioletem. Půjčeným kabrioletem? Jak... To není tvoje auto?
Není to moje auto, je pár věcí, ve kterých jsem k tobě nebyl úplně upřímný v životě. Ne, že bych ti chtěl lhát, ale bohužel situace, začal jsem se v té situaci hrozně topit. Dobrá tedy s pravdou ven, znal jsem tě, Petulko, trošku díl, než jsme se potkali v tom autě. Jak jste ji znal? To jsem pracoval pro rozvážkovou službu. Jak jsi pracoval pro rozvážkovou službu? Ty si mě asi nepamatuješ, já jsem vypadal maličko jinak. Jezdil jsem k vám často. Platí to, že to byla láska na první pohled. Poprvé, když jsem tam přijel s tím balíčkem a viděl jsem tě, tak prostě, jak kdyby mě vzal někdo. Ty jsi nelhal. Ano, lhal jsem ti, ale když mi dáš aspoň trošičku možnost to vysvětlit, tak ten důvod byla vlastně jenom láska k tobě. Ne? Já jsem viděl, v jakých žiješ podmínkách, na jaké žijete úrovni a ty si víceméně ke mně ani nikdy nezvedla oči, když jsem tam jezdil s těma balíčkama. Tak prostě jsem jednou vymyslel nápad, že si půjčím auto, trošku upravím účes, hodím se do gala. Oholil jsem se, dřív jsem měl víceméně narostlý fousy a přiznám se, že jsem tou ulicí jel několikrát, než jsi šla okolo a než jsem mohl zastavit a zeptat se tě na cestu. Všechno pak bylo tak úžasný a parádní, že samozřejmě já jsem ti chtěl říct, jaká je pravda hned od samého začátku. Byl to prostě strach, že o tebe přijdu a že prostě mě nebudeš mít ráda jako člověka bez peněz, bez té úrovně. Takže mi chci říct, že jsi mi lhal celou dobu. Lhal jsem mým rodičům, lhal jsem mým známým, všem se lhal. I sobě. Nicméně... Já s tebou mám dítě. To bylo na tom to nejkrásnější a zároveň nejhorší, co se mohlo stát. Od té doby si možná i všimla, že jsem začal být takový trošku odtažitej. Pro mě to v tom mém světě, té obrovské lži, to začal být problém. Už jsem prostě pomalu nevěděl ani kde a kdy najdu příležitost, abych ti to mohl všechno říct. Teď vím, jaký jsou tvoji rodiče, prostě... Lhal a nelhal. Jestli jsem tím něčem nelhal, takže tě miluju od samého začátku. A to strašně moc, Peťulko. Bumo, nebo Lubomíre. Ale všichni vám říkají Bumo, tak já myslím, že to je na místě, že to není žádná urážka, je to prostě oslovení, na který jste zvyklí. Jsem na to zvyklý. Spousty let. A co z Jiříka vyrostem? Peťulko, neznáš mě zase měsíc. Víš, jaký jsem člověk, trávíme spolu čas. Takhle jsme zvládnul lhát. Akorát, ale o stavu mého finančního konta. Kde jste bral ty peníze na ty dárky ze začátku? A jako, já chápu, že na ty alimenty ještě tak nějak jako teďka našetříte, nebo něco na to... Něco jsem měl ušetřeno, to samozřejmě... No dobře, ale jak se vám kupovala kabelka za 20 tisíc? To jsi půjčoval? Později jsem si musel půjčit a... Ach jo. Petro, já se omlouvám, ale chtěla jste znát pravdu. A ono, já se přiznám, mě třeba překvapuje to, že pro nás bylo strašně jednoduchý vůbec přijít na to, kam Lubomír chodí, kde pracuje, kdo vlastně je. Ale je to jenom o tom, že člověk, který, a neberte to teď zle, nevytáhne paty z toho vašeho rodinného sídla a okraj města je pro něj vlastně plně nic, tak na to ani přijít prostě nemůže. Tak mě nikdy napadlo, že si musím Lubomíra vyhledávat a kontrolovat si, jestli co říká je pravda. Že mi ještě takhle lhal. Mě to mrzí, Petulko. Já jsem zklamal tvoji důvěru, ale... To si myslíš, že je v pořádku? Já vím, že ve vaší rodině vždycky ta úroveň a ty peníze hrály velkou roli, ale to přece člověka nedělá člověkem. O tom, Lubo, jak... Ale jak by to bylo dál, promiňte, že vám skáču do řeči, protože dobře, ve chvíli, kdy jste se dozvěděl po roce vaší známosti, že se narodí vlastně za 9 měsíců dítě, tak najednou to začal být jako zlom. A jestli jsem to dobře pochopil z toho, co psala Petra, tak se vaše intenzita návštěv čím dál víc snižovala a teď už je vlastně nijaká a samozřejmě Petra si říká sama logicky, teď ten Josef jak za chvíli bude vnímat úplně normálně, protože bude mít rok a nebude ani pořádně znát svýho tátu, protože vy jste přestal chodit, vy posíláte peníze, to je sice fajn,
Ale to je, já to chápu teďka, protože je to strach, protože se bojíte, co bude, jak bude. Ale jak byste to řešili? To by stejně prasklo. Stejně by to prasklo, pane Madera, tady v té situaci, do které já jsem sám sebe dostal, tak jediný, co nevíte, jak to vlastně dopadne a co bude dál. To je to, co jsem nevěděl. Můžu vám říct, že v úzkostech doma jsem, tím nechci obhajovat tím, že jsem lhal. Možná to maličko jenom poukáže na to, že nejsem nějaký rodilej lhář a podvodník. Ale víceméně ty návštěvy počet těch návštěv se zmenšoval proto, protože člověk doma opravdu v úzkostech a se špatným svědomím. Prostě hledal jsem, snažil jsem se vymyslet, jak při jaký příležitosti to oznámím, jak ji oznámit, ale ten strach z toho, že z toho nepochopení, čím díl to trvá, tím samozřejmě víte, že přijít s tou pravdou je těžší a těžší, protože samozřejmě je tam strašně dlouhá doba, kdy člověk prostě byl celou dobu za lháře a byl, teda já se z toho nechci vyzvat. Já rozumím tomu, že jste nepředpokládal, že se otevřou dveře hospody a že se tam objeví Petra nebo někdo z jejich rodičů nebo její bratr, to by se asi nikdy v životě nestalo. A tam jste byl asi v klidu hájený, ale já to vezmu jinak, z jiného konce. Jozífek poroste, půjde do školky, ono stejně člověk tady před těmi věcmi prostě neuteče. Já teď beru holý fakt to, co jste řekl, že Petru doopravdy milujete. Já vám to věřím, je to jak z blbýho filmu, celá ta situace, ale věřím vám, že na počátku byla láska a člověk jako na té nižší úrovni, a promiňte, že to říkám takhle hloupě, ale vy jste si tak připadal. V životě na ní nebudu mít, protože když zazvoníte u jejich, to není ani zazvonění, jako řekněme si na rovinu, tam vám prostě někdo otevře bránu, vy vjedete prostě na obrovskou zahradu, tam potom přijde někdo pro balíček a radujete se, že to je zrovna ta Petra, která přijde a že nepřijde někdo ze služebnictva nebo maminka. Já dokonce věděl, že na ní nebudu mít. To bylo těch x návštěv jako doručovatel a když vidíte, že k vám ani nezvedne oči pořádně, aby se vás prohlídla jako člověka, tak si říkáte, tak tady prostě to tudy nepůjde přes ten zvonek, jak vy jste říkal, jo, s kytkou v ruce. A... No, já to zjednoduším, protože na vás je samozřejmě, abyste se nějak dohodli, Petra musí říct nějaký rezume. Možná, Petro, pro vás jenom taková věc, kterou chci říct a je důležitá. Já jsem vám vlastně zalhal v jedné věci. Bude tak trošku nepodstatná, ale přece jenom. Ale zalhal jsem s vědomím, že vím, že lže i Buma. On svůj Facebook má, ona i hospoda svůj Facebook má, akorát on tam fakt vypadá úplně jinak, on je fousatej, má dlouhý vlasy a vůbec byste ho nepoznala. Vůbec. Ale když už potom člověk vidí tu tvář, která je tady, tak ho najdete. A já se teď ptám, co bude dál. Protože... Já v tomhle nechci pokračovat. Tohle nemůžeš myslet vážně. Petulko, já tě miluju. Já tady sice nemám teď s sebou žádný prstínek nebo tady to, ale já bych tě teda tady, když už si mě sem pozvala... No to nemyslíš vážně. To ani náhodou, ani náhodou. Po tomhle všem... A ty máš tu drzost jako... Co je Jozífek? Nechci ho. Můžeš si ho nechat. Prosím. Co z něj vyroste? S těma legenama? Petro. Já vím, že jste teď nazlobená, ale jako jste maminka malýho kluka, který vůbec o světě ještě nic neví. Nedělej ukvapený rozhodnutí, hlavně on potřebuje mámu stejně tak jako tátu. Každý dítě potřebuje mámu i tátu. Takovýhle tátu, takovýhle vzor, vezmě pak dostane něco takovýhle. Já... A co kdyby si mě zkusila poznat jako člověka, jaký opravdu jsem, když už teď na to máme tu možnost? Myslíš lháře? Neděkuji. Petro, já nechci řešit věci za vás, je to váš život a já jsem tady snažil se říct, jak fungujete. Na druhé straně, a to udělám jako tečku na to, abyste mohla přemýšlet, o Bumovi nikdo neřekne špatný slovo. Buma je ten, který pomůže každému i s tím prvním a posledním. Bumovi, když přijde někdo do hospody říct, že potřebuje někam odvést, tak nechá čepovat pivo někoho ze štamgastu a sedne do auta a jede. Teda do auta, který není kabriolet. Já jsem se zamluvila do Lumomíra. To... Tohle ne. Já vás nemůžu ani omluvit, ani ospravedlnit.
to prostě nejde, protože jste lhal. Na druhé straně, Petro, pro vás jenom moje zkušenost. Já jsem z rodiny, která nikdy neměla moc peněz. A myslím si, že jsme byli všichni spokojení a šťastní a to nám zůstalo doteď. Za peníze si koupíte jenom novou skříň a nový auto, ale nekoupíte si ani zdraví, ani lásku. To jsem vám chtěl jenom říct. Na každý pád, přátelé, oběma vám popřeju hodně štěstí. Možná najdete společnou řeč a třeba se ještě s jedním z vás uvidíme. Pořadu, jak to dopadlo, uvidíme. Tady to dnes tady nedopadlo. Já se omlouvám, ale prostě někdy to tak je. S vámi se loučím a mějte klidný večer.